Během prvního roku provozu na Pajedelské kino nabídlo několik artových a klubových snímků. Nemalý ohlas, které vzbudili, dal podnět ke vzniku pravidelnějšího filmového klubu. Doufáme, že to bude mít taky větší dosah nebo presah mezi lidi a že začnu chodit vlastně víc na ty artové snímky, keďže to bude vlastně klub pre nich. Prvním snímkem, kterým filmový klub v Napajedlých minulý týden odstartoval, byl kontroverzní dokument režiséra Víta Klusáka Svět podle Daliborka. Svět podle Daliborka je inzerovaný jako dokumentární film a ten rozpor tady v tomhle, jak je inzerovaný dokumentární na jedné straně a na druhé straně film, je záměrný. Snímek Svět podle Daliborka je vlastně filmový portrét skutečného českého neonacisty z Prostějova, kterého štáb režiséra Víta Klusáka sledoval po dobu 2 let. Neudělal si to ani jedno. To není placení, ale prostě chci užít každý bezplatně. Jel si tam někdy? Ne, ale víš, že mám fobii. A proč ne? Protože mám fobii. Filmový klub v Napajedlích bude promítat 2x měsíčně. Pro náročné diváky jsou připraveny například snímky severských autorů.